Teď jsme byli málem svědky prvního gólu, ale myslím, že to byl obránce, vyškrábl nohou. Ale Bohemka srovnává. Tady jsme viděli další zbytečnou ztrátu, kde hráč České Lípy nahrává naslepo nahoru. A z toho velkého tlaku, které si tvoří vlastně trpělivě svojí hrou v útoku, zatím nic nevyužila. Další ztráta a Matěj Pěnička! Chtěl jsem míčku nejspíše zbavit, ale Bohemka se z této situace dostala a může rozjet další útok, kdy a je to další gól! Společně se střelou tahem. Každopádně jeho v těch osobních soubojích můžeme vidět často a ale teď teďka vidíme, tady ty ztráty se na takovéhle úrovni už trestají. Česká Lípa to teď potvrdila, i když to ta akce byla trošku krkolomná. Forman zvyšuje na 4-2. Teď už jsme viděli Matěje Pěničku nádherně. Věděl, kde byl postavený Patrik Šebek. To je nádherný střídání. Musím říct, že na hrutí naší první line se zatím kouká opravdu hezky. Jsem viděl, že to zase a nádherný gol. Konečně přišla. Máme tady gol. Česká Lípa zatím nenašla jiný recept, jak tu dnes poměrně nádherný gol. Kombina. Vypadá to, že Bohemka dohraje s první lineou na hřišti. Filip Forman, nádhera. Každopádně teďka zase super momenty Matyho. Další šance Bohemky. A teďka právě z toho zase plynou tady ty situace. Minimum. Výjima těch prvních 10 minut, každopádně teď samozřejmě tam ztráta přišla, pozor na další šanci. A máme tam další gol.